Ukrajinský boxer Oleksandr Usyk je skutečným mistrem ringu. Má vysoké IQ, fenomenální rychlost, skvělou práci nohou a rychlé kombinace. Všechny tyto vlastnosti mu pomohly stát se olympijským vítězem, absolutním mistrem světa mezi profesionály a překonat několik rekordů, například rekord legendárního Američana Evandera Holyfielda v rychlosti získání titulu v těžké váze. Když svůj pás získal již ve svém 10. zápase mezi profesionály, zatímco Holyfield to dokázal až v roce 1986 ve svém 12. duelu. Dnes se podíváme na 6 zápasů Oleksandra Usyka, které přinesly jedinečnou podívanou fanouškům boxu na celém světě. Ve svém 10. profesionálním zápase se Oleksandr Usyk poprvé setkal s polským šampionem Krzysztofem Głowackim v zápase o titul mistra světa organizace WBO. V době zápasu měl polský šampion úctyhodnou bilanci. 26 výher bez porážky. Mnozí přičítali Głowackému k dobru jeho zkušenosti v profesionálním ringu. Nicméně v tomto zápase byl boxerskými odborníky považován za outsidera. Při představě těchto dvou zápasníků v ringu vás na první pohled zaujme, že jsou oba leváci. Mnoho odborníků poukazuje na to, že pro levorukého boxera je velmi nepříjemné boxovat proti stejnému protějšku, protože většinou boxuje proti pravákům. Nezapomínejme, že Głowacki je zkušený, spolehlivý a disciplinovaný bojovník. Nenechá se vyčerpat a je vždy připraven bojovat celých 12 kol. Po většinu zápasu se Głowacki tlačil dopředu a snažil se na soupeře vyvíjet tlak. Usyk spoléhal na protiútoky a nenechal se vtáhnout do řežby. Krzysztof kolo od kola zvyšoval tempo zápasu, ale nedařilo se mu soupeře chytit a přitisknout k provazům. Ukrajinec byl od začátku rychlejší v nohách, útočil z různých úhlů, držel Głowackiho v potřebné vzdálenosti a celkově měl zápas pod kontrolou. Po 12 kolech poměrně jednostranného zápasu zvítězil Oleksandr jednomyslným rozhodnutím všech sudích. V dubnu 2017 se Oleksandr Usyk podruhé během 6 měsíců utkal ve Spojených státech amerických s nadějným a dosud neporaženým Američanem Michaelem Hunterem. Své dřívější zápasy absolvoval proti málo známým boxerům a dosáhl bilance 11-0. Hunter ve svém 12. zápase usedl na uvolněný trůn WBO v těžké váze. Ukrajinec si dával na čas, studoval svého soupeře a přenechával iniciativu svému protivníkovi. Ve 4. kole převzal kontrolu nad zápasem, začal si počínat agresivněji a používat účinné kombinace. Ve druhé polovině zápasu vypadal Oleksandr svěžeji a svými údery do těla působil Michaelovi velké problémy. V 10. kole se Usykova převaha stala drtivou. Jeden z jeho úderů Američana šokoval, ale dokázal se udržet na nohou až do konce kola. Ve 12. kole rozhodčí po sérii Usykových úderů Huntera počítal. Přesto vyzývatel přežil až do konce a uslyšel závěrečný gong. Oleksandr Usyk zvítězil jednomyslným rozhodnutím sudích. Ve stejném roce se utkal s Markem Hakem ve čtvrtfinále World Boxing Super Series Muhammad Ali Trophy. Je třeba poznamenat, že dříve Krzysztof Głowacki dokázal v nejtěžším zápase Haka porazit. Od prvního kola Oleksandr ovládl střed ringu a začal rozdávat rány. Hakovým nejlepším úderem byl ve 4. kole úder z pravé strany, kterému se Oleksandr vysmál a předvedl svou kombinaci 6 úderů. Po těch se Němec zapotácel. Usykova síla a tlak nutili jeho německého soupeře ustupovat, přičemž Marko vypadal unaveně. Od předčasné porážky ho zachránil pouze gong na konci 7. kola. Zdálo se, že Usyk může zápas kdykoliv ukončit. Po několika epizodách se mu to nakonec v 10. kole povedlo. Konec konců diváci zaplatili spoustu peněz a dostali za ně skvělou podívanou. Díky tomuto vítězství Oleksandr potřetí obhájil titul WBO a probojoval se do semifinále World Boxing Super Series.
V zápase s Muratem Gasijevem, který se uskutečnil 18. července, se Alexander Usyk zapsal do historie boxu. Ve finálovém souboji se boxovalo nejen o titul Muhammada Aliho, ale také o 4 hlavní mistrovské pásy. Podívejme se blíže na to, jak Alexander Usyk v tomto zápase dominoval, i po technické stránce. Usyk je boxer, který si dává na začátku zápasu na čas, ale v tomto zápase si nemohl dovolit vypustit ani jedno kolo. Byl dobře připraven a věděl, jak svého soupeře zneškodnit. Začal používat neustále tvrdé údery z bezprostřední blízkosti, opakovaně měnil úhel útoku a přecházel na pravou stranu. Pravou rukou Ukrajinec neustále předváděl finty nahoru a dolů, čímž narušoval Gasijevův rytmus a načasování. Murat byl odhodlán Usyka zlomit. Od třetího kola si byl vědom, že po Usykově úderu musí použít levý hák na tělo. Také když se Usyk přesunul na nohy do strany, začal Murat prosazovat údery na tělo. Na celkový průběh zápasu to nemělo vliv, ale Usykovi to způsobilo problémy a donutilo ho to ke změně taktiky. Nedá se říci, že by si Gasijev v zápase počínal takticky špatně, ale Usyk ho v tomto ohledu jednoduše předčil. Nejlepší moment Muratova výkonu nadešel na konci čtvrtého kola po dalším úderu od Usyka, kdy Gasijev netrefil tělo, ale hlavu. Od pátého kola se projevila převaha Usyka, který se plně přizpůsobil svému soupeři a začal Gasijeva zasypávat svými kombinacemi. Ve druhé polovině zápasu se Usykova aktivita zvýšila, naopak Gasijev polevil. V závěrečných kolech si Usyk s neporaženým boxerem a držitelem 2 mistrovských pásů jednoduše pohrával. Rozhodčí neměli s určením vítěze žádné potíže. Jeden z nich hodnotil všechna kola ve prospěch Usyka, další 2 dali pouze jedno kolo ve prospěch Gasijeva. Před zápasem mnozí předpovídali Usykovo vítězství. Usyk se stal prvním boxerem v historii, který získal všechny 4 hlavní tituly v těžké váze. Usyk po vítězství ve finále v těžké váze nad Muratem Gasijevem prohlásil, že je připraven přejít do těžší kategorie a utkat se s Britem Tony Bellewem. Jednalo se teprve o 6. zápas v historii boxu, kdy se bojovalo o všechny 4 světové tituly. Usyk začal zápas velmi opatrně, nediktoval tempo a snažil se přizpůsobit soupeři. Bellew zase úspěšně kontroloval a opakovaně zasazoval své údery. Od 4. kola se Alexander začal soupeři přizpůsobovat. Zasadil Bellewovi levý hák a donutil Brita couvnout. Tonyho protiútoky už nebyly tak tvrdé, jeho práce nohou se zpomalila a bylo zřejmé, že Brit je unavený. V 8. kole začal Bellew ustupovat a Usyk tvrdým levým hákem zápas ukončil. Pro Bellewa to byl poslední zápas kariéry a pro Usyka poslední v těžké váze. Tímto zápasem ukončil svou sérii 6 výher v řadě o titul mistra světa na půdě svých soupeřů. Alexander Usyk nastoupil 21. září v Londýně k titulovému zápasu proti 4-násobnému mistru světa v těžké váze organizací WBA, WBO, IBF a IBO Anthonymu Joshuovi. Oba boxeři jsou držiteli zlatých medailí z olympiády v Londýně v roce 2012. Navzdory statusu vyzývatele měl Alexander od prvního kola jasnou převahu. Díky pohyblivosti na nohou, rychlosti rukou a skvělé technice obraně nad Joshuou dominoval. Joshua se snažil používat údery z větší vzdálenosti, ale očividně nestačil reagovat na akce svého soupeře a občas vypadal bezradně. V 6. a 8. kole se šampionovi podařilo zasadit několik solidních úderů, ale na celkovém obrazu zápasu to nic nezměnilo. V pozdějších kolech se zápas změnil v jednostranný výprask. Joshua neměl proti svému soupeři protizbraň a opakovaně se potácel po nepovedených úderech. V posledních vteřinách 12. kola předvedl Usyk kombinaci několika úderů na hlavu a byl velmi blízko předčasnému vítězství, ale gong Brita zachránil před knockoutem.
Všichni tři rozhodčí nakonec přisoudili vítězství Oleksandru Usykovi, který Joshuovi sebral všechny tituly a stal se společným mistrem světa ve dvou váhových kategoriích. Jediné, co Oleksandrovi chybělo k absolutnímu titulu v těžké váze, byl titul WBC, který držel neporažený Brit Tyson Fury. A to je vše, přátelé. Dejte like, pokud máte rádi sport, pište komentáře a brzy opět na viděnou.